Do vzduchu jdu až 20 minut před vzdušným startem, ale naštěstí vpravo od startu vidím točit piloty, tak za nimi letím. Snadno se dostávám pod základnu. Do startu zbývají 3 minuty, tak už letím směrem ven z kružnice, ale jsem tam brzo, tak se musím kousek vracet. Ze začátku to jde dobře. Dostupy jsou 1900 až 2000, daří se mi dotáčet základny. Stejně jako na minulých závodech se z menší výšky zvedám nad loukami u Rennerovek. Pak nastupuje vysoká, mně se nedaří prostoupat 1700. Na jednom místě se docela dlouho držím v této hladině, čeníchám okolo, ale výš se dostat prostě nesvedu. Kousek za startem se potkávám s Kvídem a většinu trasy pak letíme spolu. Ve stoupácích se mi zdá, že jdu nahoru rychleji, ale na přeskocích ztrácím výšku i rychlost. Po protnutí prvního a druhého otočňáku už mám opravdu malou výšku, tak se lepím na svah, ale i tak jdu všude dvojkou dolů. Když přistanu, tak vidím točit 8 dravců na jednom místě, což byla asi příčina, proč to všude jinde klesalo. Dnes jsem letěl, myslím, akorát podle svých schopností. Někam jsem doletěl, ale když podmínky zeslábly, tak jsem zaslouženě vyhnil. Před druhým otočňákem jsem projítl nějakou půlkou, ve které bych se možná zachránil, ale ve stejný čas na stejném místě šudlalo několik dalších křídel a taky se nezachránila. Za letu jsem si všiml jedné roztržené šňůry. Cčko až úplně v galerii po rozdvojení na 2 30 cm šňůrky, tak jedna z nich se přetrhla. V kempu mi to pak Schneibyho šňůrou opravuje Kostya, díky moc. Dopoledne fouká jih, ale odpoledne se to má stáčet na jeho západ, s výškou to má sílit a hore má foukat dokonce západ, tak jedeme na Kozákov. Protože je na Kozákově problematické dostat do vzduchu všechny piloty najednou a udržet je tam, tak se dnes neletí race to goal, ale gate. První brána se otvírá v 13:30, další po 15 minutách až do 16. Startuji tak, abych stihl pokud možno první okno. Jednak snad poletím s dalšími piloty a jednak budu mít šanci na restart. Nakonec stíhám druhé okno, výšku mám slušnou, tak letím k prvnímu otočňáku, po kterém už se restartovat nedá.
Prvního otočňáku neletím hned na druhý, ale vydávám se podél hřebene zpátky ke startu. Jednak si říkám, že by u hřebene spíš mohlo něco být. A jednak si říkám, že když vyhniju, tak si aspoň mimo závod ještě trochu polítám. Z psí výšky se zachraňuji a potom vytočím 1400, snese mě to po trati, tak pokračuji. Stoupáky jsou dnes chabé, samé jedničky, ve kterých se navíc nedokážu udržet. Dostupy jsou asi jen 1600, i když mraky jsou ještě o dobrých 300 metrů výš. Vítr mě snáší ke druhému otočňáku, tak většinu času jen nuličkuji. Po dotočení stoupáku u druhého otočňáku si ho letím pinknout. Za ním je pěkný mrák, tak si pro něj letím. Z pohledu tásku to výhodné není, ale chci si aspoň jednou dnes dotočit základnu a vydržet díl ve vzduchu. Mrak je velký a pořád roste, ale základny dnes prostě netahají. Vytočím je zhruba to, co dnes vždycky. Vydávám se směrem na třetí otočňák, ale výška rychle ubývá. Letím nad pole s kombajnem, kde mi svitne naděje, ale hned je to pryč. Přistám kousek od kempu, takže aspoň nepotřebuji svoz. Vzhledem ke slabým podmínkám jsem si to dnes pěkně užil. Většina favoritů vyhněla po cestě, tak mě moc nemusí mrzet, že já taky. Dnes byl jediný task, kde se mi dařilo líp než ostatním v kategorii standard, ale kvůli nízké validitě tasku mi to přineslo jen minimum bodů. První úspěch byl už jen start, který je na Kozákovi vždycky výzva. Dnes jsem ho zvládl pěkně hned na poprvé. Další úspěch byla záchrana po prvním otočňáku. Jsem rád, že jsem neskončil hned tam. Výlet k mraku u druhého otočňáku byla z pohledu závodu chyba, ale udrželo mě to myslím díl ve vzduchu, tak jsem vděčný aspoň za to. Cože? No, ať mám rozběh pořádný, no. Zpočátku si myslím, že mi start jde zase skvěle. Daleko od hrany zvednu křídlo a postupně nabírám rychlost, ale na hraně to změkne a já se prosednu. Vyberu to, ale není to jediný problém. Řidičku mám omotanou kolem C, takže to trvale trochu brzdí. Nicméně stromy přelétám, zatáčím na vadnou stranu a daří se mi to vyřešit. Zatočení na vadnou stranu byla hloupá chyba, u kopce bych vždycky měl mít zdravou stranu. Takhle jsem si to při snaze o zatočení od kopce mohl přetáhnout. Při rozběhu jsem si navíc z pultíku skopl Vario, takže bimba je na šňůrce.
Letím před kopec za Vítkem, který tam něco čenichá, a nakonec z toho je odletový stoupák, i když základnu stejně jako včera nedotáčím. Čas startu jsem vybral dobře, nahoře stačí chvíli vyčkávat a můžeme letět. Konečně se mi taky daří nandat vypadlé Vario. Poprvé na závodech letím tráť, kterou bych si naplánoval sám. Horem fouká asi 6 metrů za sekundu, takže to je jasný záfuk. Organizátoři se smilují nad pomalejšími křídly a nedělají ani žádné tykadlo před kopcem. Další stoupák točíme ve velké skupině. Postupně slábne a všichni piloti kromě mě letí dál. Já driftuji v nuličce po trati a nakonec stejně letím jinam. Piloti daleko přede mnou sice něco šudlají, ale někteří jsou pěkně nízko a nevypadá to, že tam je nějaká raketa. Když bych tam přiletěl pozdě, tak si vybírám pěkný mrák mírně bokem na vítr. Když otočím, tak se ke mně připojí 3 další piloti a nějakou dobu pak tuto skupinku vedu. Konečně se mi taky daří dotočit základnu. Tak dneska třetí task je vypsaný záfuk, takže nikam nespěchám. Z začátku to bylo hodně slabý, zase jsem nedokázal dotáčet základnu, stejně jako včera. Jedničkový stoupáky, půlkový. Přišlo mi, že ostatní křídla se dost hnaly dopředu, já jsem spíš tak točil nulku, nechal jsem se unášet, takže my skoro všichni uletěli, tak si letím sám. Letím trochu moc na jih asi, kde vidím dobrý mraky, tak letím za nima. A pak budu muset asi trošku jak se přehoupnout na sever, nevím ještě jak to udělám, ale snad to jak vyjde, uvidíme. Asi 20 kiláků za mnou, 50 přede mnou, tak uvidíme jak daleko se dostanu. Pak vidím bokem na vítr další piloty točit pěkné bydlo, ale po větru je pěkný mrák, tak letím tam. V minulosti se mi nevyplatilo tupě kopírovat ostatní a měnit kvůli nim logickou trasu. Nicméně tentokrát by se to asi vyplatilo, protože mrak nic nedá, ten za ním taky ne, a to znamená konec. Podal jsem takový průměrný výkon, jako na závodech zatím pokaždé. Letěl jsem tráť, kterou bych si vybral sám i ve závodu, takže nemám čeho litovat. Půlhodinovou cestou do kempu strávím 5,5 hodiny. Projedu kolem mě 4 svozová auta, 2 prázdná do cíle a 2 plná z cíle. No jo, když chci rychlý svoz, tak musím dolítávat. Když bych aspoň věděl, že budu čekat tak dlouho, tak tam jsem po vlastní ose mnohem rychleji. Snažím se načasovat start stejně jako včera, abych z prvního stoupáku rovnou odletěl. Ale chytám jen jeho ocas, takže skoro celé závodní pole už nechytnu. Musím si najít jiný stoupák a pak letím sám. Aspoň hned nad startem dotáčím základnu. Stopu si vybírám podle mraku. Po nějaké době mě dolétají nějaká meru, ale brzo zase mizí. Tak první otočňák za mnou. Dneska jsou lepší dostupy, trochu silnější stoupáky, ale taky trochu silnější klesáky. První skupinu jsem si nechal odletět, startoval jsem trochu pozdě, první stoupák vlastně se mi nepodařilo dotočit tím, kterým odletali. Tak jsem pak vytočil základnu a teprve s tou jsem odletěl vlastně sám. Pak jsem se spojil s nějakými merunama, ty mi zase odletěli, takže zase letím sám.
Uvidíme, jak to bude, no. Teďko první otočňák byl po větru, takže to bylo relativně snadný. Druhé je bokem na vítr, všechny vlastně další taky. Takže to už asi bude trochu těžší. Když se mraky přestávají vytvářet a nastupuje bezoblačná, tak to je začátek mého konce. Poučen včerejší chybou točím i nulku, ve které ale bohužel nakonec nic není. Letím na otrhovku za polem, kde je kombajn, ale nic tam nenacházím. Před přistáním letím do posledních chvíle po větru a otáčím to až kousek nad zemí. Já zase jen takový průměrný let, jako všechny 4 tásky, a konec konců celé léto včera. V závodě jsem celkově mezi ENB křídly skončil 7. z 13, což průměrným letům odpovídá. Když bych letěl s velkou skupinou, tak bych asi měl větší šanci, ale podmínky dnes byly dobré a rozhodně se dalo zaletět líp i sám.